Zdenka Hoblíková. Na druhém místě Aneška Pokorná. A o první místo se podělili Mája Kančiová a Verča Hálová s Radkou Šinovou a Verčou Šumplovou. Verčo, běž! No jo, to je jasný. Tři let neumí, to je dneska tatínkovi. Tak. Mezi kluky na třetím místě tři dvojce. Vašek s Béďou Pokorní, Martin Šina s Kájou Peškem a Martina Honda Šutovi. Díky, to nejlepší, protože to byla špíny, ne?